Vážené dámy, vážení pánové, vážení starostové, starostky, vážení zastupitelé, zastupitelky, já vás tady dneska všichni velmi srdečně vítám. Dnešní akce byla takovým oslavným dnem otevření a modernizaci naší knihovny. Myslím si, že se nám akce velmi povedla a že kdo přišel, tak byl velmi spokojený. Pozvali jsme veřejnost, pozvali jsme všechny starosty mikroregionu Mohelnice, pozvali jsme manažerky mikroregionu Mohelnice a zastupitele města. Začátek byl hudební doprovod, poté vystoupila žákyně základní umělecké školy a zakončenou akcí byl autorské čtení paní Terezy Pařízkové. Představit naše úžasné hudebnice, paní Jitku Konečnou, která hraje na bicové flety, a Petru Švác, která hraje na klasickou kytaru. Takže velké díky patří našim hudebnicům. Nejprve bych vám všem chtěla poděkovat, že jste přišli a společně s námi oslavíte zahájení naší knihovny. Potom bych velmi ráda poděkovala paní projektantce, která vdechla život této naší knihovně, a paní Berníšková, která vlastně celou tuto knihovnu vymyslela a vyprojektovala. Takže její velké poděkování. Potom bych velmi ráda poděkovala samozřejmě i zhotovitelům, a to společnosti Invida a společnosti TV Interiéry, kdy pan Horák je přítomen za zhotovitele PV Interiéry. Pan Machmita přislíbil taky, že přijde, ale nikde ho tu nevidím. Jim patří velký dík, protože bez nich by tato knihovna nikdy nevznikla. Takže děkujeme. Velký dík také patří našim knihovnicím, které byly velmi trpělivé a v omezených prostorách museli vydržet 4 měsíce vlastně přísáli našeho kulturního domu, aby se mohli nastěhovat do těchto nových prostor, takže i jim patří velký dík. Dále bych chtěla také poděkovat manažérkám mikroregionu a MAS Mohelnicko, protože nám pomohli získat finanční prostředky na rekonstrukci této knihovny ve výši 2,8 milionu korun, takže velké poděkování. Ještě bychom si mohli teda připít, že když už teda na to jsem zapomněla, takže teď bychom si mohli připít na tou naši knihovnu. Poprosím pana zastupitele Jiřina Fischera, který se toho zhostí. Napočítáme 3, 2, 1. Tak pojďte se k číši, všichni, kdo jste tady, každý si vemte skleničku a pojďte si připít na naši novou knihovnu. Thank you.
Knihovna bude sloužit jako komunitní prostor. Máme představu, že nepůjde jenom o půjčování knih, ale že zde bude docházet i k neformálnímu vzdělávání, různým přednáškám, různým setkáváním lidí. Takže určitě bychom ji chtěli co nejvíce otevřít veřejnosti. To není jediná akce, kterou jsme dnes pořádali. Určitě v Loštěstích pořádáme více akcí a v nejbližší době nás čeká vánoční jarmark tradiční, který se nazývá Vánoce u Kašny. A na ten bych vás ráda pozvala. Rekonstrukce knihovny byla velice pestrá práce. Vycházeli jsme z toho, že ten prostor byl rekonstruován v rámci rekonstrukce celého kulturního domu. Takže jsme měnili osvětlení, dělala se tady nějaká sanace zdiva kvůli vlhkosti, vyměňovaly se povrchy, koberce, vinylové podlahy a v neposlední řadě teda firma, která zhotovovala interiéry, tak potom instalace těch interiérů na místě. Je tady pozoruhodná věc, to je origami stěna, která teda ještě není úplně dokončená, bude osazená rostlinami během příštího týdne. Byla to pěkná práce, protože jsme měli možnost se setkat s novými materiály, s novými technologiemi, s kterými jsme normálně ještě nepracovali. Bylo to pestré a pěkné. Jan skácel uspávánka se starými domy. Když přijde noc a lidé spí, potom si měsíc v malém krámku hedvábné nítě nakoupí a prastarými uličkami, kde staré domy stojí sami pod frejzovými střechami. Ta zlatá velryba má speciální místo v té knize, protože ona umí něco, co je výjimečné a co by vlastně potom i ráda popřála tady knihovně, nově zrekonstruované. Takže knížka Městečko Lážo, Plážo, Zlatá velryba, první kapitola. Celá zakázka byla rozdělena na dvě části. První část byla nábytek a interiéry, to byla firma Invida, pan Mach. Ti realizovali všechny skříně, obložení a tak dál. Druhá firma, která dělala zednické práce, odvlhčení zdiva, podlahové krytiny, osvětlení, dodávala počítače, projektory, tak to byla firma PV Interiéry Olomouc, pan Horák. Těm je potřeba poděkovat, protože odvedli perfektní práci. V tomto roce už jenom dokončujeme akce, ale připravujeme velké akce na příští rok. Největší bude asi revitalizace sídliště, dříve páté pětiletky, nyní sídliště, kde bude probíhat celková rekonstrukce, dešťová kanalizace, komunikace, parkoviště, chodníky. Další akce, která má revoluční charakter, je, že zavádíme placené parkování na náměstí, kterou vyvolala potřeba parkovacích míst, kterých je tady akutní nedostatek, protože nám tady parkují auta 24 hodin denně a v podstatě se nám na náměstí netočí. Takže už máme osazené dva parkomaty, máme systém, bude se měnit ještě dopravní značení a od 1. ledna začne provoz placeného parkování na náměstí, na malém náměstí u kostela a tady v části Hradské ulice. Abychom pomohli všem občanům zvládnout parkování v Lošticích, připravujeme informační letáky, připravujeme krátký videoshot, který je naučí, jak v Lošticích parkovat.